vítáme fanoušky u dalšího breaka. Tentokrát zase ve středu jsme se sešli, jsme tady zatím ve čtyřech, ještě má přijít Kocík a jsou tady oba dva Mírové Podolský, zdravím vás, kluci. Ahoj. Dobrý večer. Dneska pokračujeme teda v kosení, jedeme tady tím, jak tím taženým kombajnem, tak tím klásem tamhle vzadu. Kaso tamhle na tom poli sbírá po té pšenice ještě zbytek té slámy. Já jsem teď tady odskočil kukům udělat vysypání, protože je nás tady málo a já vápním. Začal jsem vápnit ty pole, co tam máme zvoraný, protože už se nám vyrobilo první vápno ve tom crasheru, ale brzy mi zase dojde, takže za chvíli nebudu mít co dělat. No, přece zase bude flákat. Omlouvám se za milou informaci z minule, není to proso, tohle to je to čirok. Tak pojď ty čiroku. Už jdu. Indiáni. Čiroky. No se na ten vejdu celý. No to nemá 10% jenom. A já 99. Docela sype oproti pšenice. Zaplepám mu za to. Široko. Široko daleko. A mám půlku. Však já se vrátím, neboj se. No, bak taky sliboval, jak to dopadlo, znáš to. No, žrát tě nebudu. Dotankovaný to zase není. Kdo s tím jezdil minule, no? Bez komentáře. Ne, já taky budu se dotankovat. No, já mám půlku ještě, takže. U mě to ještě nehorí. Tam někdo pípnul, že by někdo přišel? No já jsem zkusil to reštartovat cez jen. Tak zkušám to. To máš dobrý, že ti to pípá, mě to od jistý chvíle přestalo pípat. No mě to pípalo každou chvíli. Tak jsi to vypnul. Já jsem to zrobil tak, jak si to povedal. Vyhodil jsem vonku všetko a na novo jsem to zkusil inštalovat. Tak to teraz skúšam, jak to ide. A zatím to ide. Snáď to pôjde, no. To dúfam aj aká to. Mělo by, pretože tam, ja mám si to, že tam byla buď blbě nainstalovaná aktualizace, a nebo jí nebyla schopný nainstalovat. Tak doufám, že už to bude OK. Jak jsem tě viděl proti sobě, tak jsem si vzpomněl, že jsem chtěl tankovat, jinak bych už se odjel. No, vidíš. A já jsem začal, jak tam bylo skoro 3/4 nádrže, jak tahneš za sebou ten trak, ten kombajn, tak to žere jak. Vlastně já jsem hovoril, že mám polku, ale teraz potom ještě mám za polku, čiže viac než polku, takže. Alebo jak se hovorí, väčšia polovica. No to my tady máme větší půlky. Tam se to tomu nepřesvědčil. Takže ještě mám větší polovicu toho nádrže plnou. A jo. Chtěl jsem zapnout maják, ono to nemá maják. Jo, nemá. To víš, aby to tu pátěnou stříčku asi protrhlo trošku. No. Já nemám ani zpěťáky a ty hráš bať maják. To se budeš ohlížet pro dozadu, jedeme kupředu, ne? No já myslím, hele, že to nepotřebuje, když nemá ani kabinu. A to opět nemáš zpět nějaký kup si pudrenku. Víš, jak se to říká, celý se otočit můžeš? A už musel tam zatím tady trlikem zase, on už tam asi na mě mává tím chobotem.
Ale teď on je taky plný ten lordík. Ta lordík Kirby. Kirby není plnej, ne? A bože. No, mám... No, 70% skoro. To stihnu. Já se otačem možná, ale za sebou mám ten velký tento zběrač, tak to já toho nevidím teda. Možná tak spojit se pod seba, to, tak maximum. No tak hele, při té rychlosti tak stačí vyskočit, koukneš a skočí zpátky. No to je pravda, hej. To je pravda. Je nesmí skákat dozadu, musí jít do boku, hele. Máme to rychleji, tak 5 ne, až 5, 6. 7. A jsem si potřeba stáhnout dolů tempomat, víš? A já chlapci jen 12 a mám smrť o čech. Ty jo, stejně bych to měl dřív v toho kombajnu vyházený lopatou, než se to vysvětlo kombinem. Zkus. Lopatou? Jednou jsem to dělal, speciálně. Fakt? Stačilo mi to. No protože jsem mi zadržel šnek, že? Jaj. Ty vole. Pakarej. Půlku bungru, ty vole. Naštěstí jenom půlku bungru večmenu. Ty jasno lopatou, ale my vedrami. No tak mu to vyjde úplně stejno. Na no sluníčku. To hej. Na sluníčku, ty vole. Vevnitř bej zavřený. Ale kacik. Ahoj, ahoj kacik. Dobrý večer. Aho. Čau, babliku. Já bych to neseklo, to je. Lara? No? Ty už blbě slyšet. Taky ho slyšíte blbě? Mhm. Já neslyším vůbec. V tomhle právkách, ne v duchách. Tak tě neslyšíme vůbec. No, takže nějaká jiná chyba. Tak píš, jo. Když něco budeš chtít, tak píš. Bude by ti ten traktor nežral, když stojíš, tak jdeš furt plný knedlik. Jak to honí tu hřídel, to tam lítá jak... A vrže ti to, namaž si to. A to jsou ty klouby starý. To byly moje klouby. Tak, kde já mám ten svůj traktor? Teda traktor. Skývá pínko. Opí taky unavený. O, jsem nějakej, tyhle. To má z toho nic nedělá ani celý den. No, dneska, tyhle, je fakt jako... Na pár hodinku a půl jsem tomu dal dneska, jako se stáhne, jako kdyby dělal celý den. Já to jsem si říkal, kolik toho vápna nemáme, když máme 6000 vyrobených prvních, veď? Ono je to jak prd, jak když plivne. No, to jo, no. No nic, no chce to vyrobu nafty a... Cože? Říkám, to máš tak na půl pole, ne? No, doví jestli. Jednou jsem to objel a teď tady jezdím cikcák, no půlku asi neudělám ani. No, chce to tu vyrobňu nafty, no. Ano. Kdyby si jezdil cak-cik, tak to uděláš. Že jo, vej? Tam bude pes rozkopaný. To bude ta větší půlka totiž. Kocik svítí a nic. To můžeš vyprávět, jak chceš, kocík, my tě neslyšíme. Kus od tý perníkový chaloupce.
To si rád poslouchám ještě jednou. To ti šla přechodku. Jo. Radíme, veš? Příště vám to řekneme o tom mlynářovi znovu. To je zajímavý. Vždycky, když tady někdo je, tak to chce slyšet znovu. Asi se jim to líbí. Co taky? Na samotě. No. Na samotě u lesa. Jestli znáš na samotě u lesa s Kemrem, jak to říká, chčije, tak tam je ta pasáž, jak jim v tým lejnici vypráví ten příběh, že jo, tomu Sovákovi. A zapne tu lejnici, že jo, dělá to ten kravál. Takže to nikdo, není vůbec rozumět to, co říká. A já jsem o tom někde viděl dokument, že on tam čte požární řád. Že zrovna, jak postavili ty kulisy a to, tak tam na tom sloupu, co on stojí u toho, tak tam byl pověšený požární řád a protože to musel odebírat pusu a musel něco souvisle říkat během toho času, tak tam čet ten požární řád normálně do toho. A oni to potom vlastně jako stlumili, že ho přeřvali to tím strojem, takže to vůbec není slyšet. Hej. Moli jak. Slyšíme. Jo, už tě slyšíme. Jo. Trošku lepší. Je to lepší, ale stejně na hovno. No to asi. Ne, pardon. Na nic. Omlouvám se. Zde přítomnému mladistvému. Doufám, že jsem mu nezpůsobil kulturní šok. No nic, tak já se přihlašuju do hry. Dobrý. Tak můžu to jít za šváru. Bude synchron. Aha, tak nic. To ještě bude chvilku trvat, teprve se přihlasnu. Ježmarja. Na počítač. Na počítač, jo. Jsi rychlejší. On má na tu kliku ještě počítač. No, teďka už bys... I tchýně, když švára hraje, tak tchýně točí kliku. No, to... Hopi, repete. Bude synchrón. Hele, já jsem to akorát trefil, ty vole. Já jsem ti povedal. Kdo jsem dostal ze? On by měl být rychle, ty vole. No. Bok extra rychlý. Ze. To bylo. To nebudu ani vystřihávat, to nemá cenu. Tak, co se robí? Jako už můžeš jít klidně zase, jo. Už to máme porobené. Tak švára, čau. Tak čau. Ale teoreticky, když si takhle došel, oni to tam už dopinkají, ten kousek toho pole, tak je potřeba dovorat to načrtlý pole vedle toho BGAčka. Jak jsme tam káceli v pátek na streamu. Kopnu na to. Tak půjdu vora chvilku. Jasně, už to vidím. Budeme vorat. Jsem zvědavý, kdy konečně vyroste ten. Ty topoly. Topoly. Ty už jsou několikátej den tmavě zelený a furt nic. No už správně měly být dávno. Aby nám byla, jak se žrala dřevomorka. Málo prší, no. A tam pošlu souseda řeháčka a on ti to vykácí, jo. Jo, a naftu zase nebe vyjí, to je. To je dřevomorka, hošení. Před ním se v lese třese, volají ten zdravý strom. Že rád je klid, nebo co? Já teď jsem se chtěl zeptat, švára, ty budeš mít krabicovku, nebo... Já budu mít krabicovku. Takže tobě to přijde díl.
No, asi jak úterý nebo středa to počítám. No to si ještě fandíš, si myslím. Uvidíme. Jo, to až teda... Minule, když jsi měl ty 19, tak to přišlo hnedka, ještě ten den? No, tak oni to možná budou posílat. No to, ale to vychází na pondělí, takže... V pondělí to... pošlou a v úterý bych to měl mít. Takže to budeš mít dřív, než mi na streamu. Proč? No tak... My to budeme mít v pondělí už 22. Právě ještě dřív. V pondělí v 8 hodin večer to mají pouště prý. A musíš až ve středu? Ne, v pondělí 20. I právě by to budete mít dřív než to, co mají. Takže za pár dní, jo, za 4 dní. Jo. Mm-hmm. Hezky. A někdo už to bude mít i v pátek. To vám bude fajn. A co zvědavé, jestli Syneček a spol si to vyrindají, že to budou mít už. No už to má jistý. Jo, už to má slíbený. No jasný, už to má i slíbený ten, Josh. A Strejda Krejcaku určitě. Tohle ne. Říkal, ale... Nevím, nezbyňoval se Tomáš. A Chachar? No to asi ne. Tak. A to není pro ně prioritní hra, že? No ale jasně. To jsou jenom ty, pro ty, co mají mrak lidí. No jasně, no. Takže na 23 to máme zamluvit, nebo na 24 taky, jo. Bude mít tolik lidí, tak jo. Čo jsi hodil, Hopi? Prosím? Že jsi se dačo pýtal, ale jsi mě to rozprával, tak nevím, o čo jde. O jo, ale jestli to budeš mít taky. No já to objednané už mám, ale nevím, kdy to přijde, lebo to je, víš, krabitovka, hra, no jednoducho CDčko a keď ho bude mať na predajni, tak potom ho pošle, tak se zvedali, kdy to přijde. Mhm. Hlavně mi jde taky o to, jestli se pak přidáš. No, keď mi to pôjde, že budem si ešte musieť si kúpiť ten PlayStation, tú kartu a internet na pripojenie, tak určite by som sa pridal. Super. Tešíme sa. No, ja sa tiež teším už vopred, len vieš, ak to hovorí, keď sa tešíš dopredu, potom to zle dopadne. Jo, tak sa neteším. Ja sa neteším. Ja sa v tom zatiaľ krotím. A zase plný traktor. Mám tam skočiť? Dobrý, ja mám plný kombajn. Som to tam nedosypal už ani. Jo takhle, no a mám tam skočiť to vyvíz teda? Dobrý, ja už si jim traktorom. Všetko. Nebo jestli to chceš vyvíct, mě je to jedno. No, já mám co dělat ještě. Já bych vás nebrzdil nějak, já myslím, že už to máte hotový. Jo. Jste říkal, že už jenom párkrát a hotovo, tak... No, párkrát vyvíc traktor plný. Já už tam mám jenom čtvrtku. Ani ne, možno. Tohle by se mi pracovní doba líbila. 2 dny v práci, 1 den doma, 2 dny v práci, 2 dny doma. Jo takhle, ten víkend jsi tam přiznal, jo? Chápu. To je, kolikrát už se říkalo, že se uvažovalo o tom, že by se přidal pátek víkendu, že jo? Že by se dělalo 4-3, některých zemích už to tak prý i mají. No víš, opět, já to mám tak, mám pravidelně, že 2 dny v práci, 4 dny doma, 2 dny v práci, 4 dny doma. To máš cerečka, ale... Já jsem to měl celý měsíc v práci, 2 dny doma. Bláze. To mám krátky dlouhý, ale ne. Jsem mladý. Neskušený. No tak když jsi jezdil po stavbách, byl jsi přes celou republiku, tak... Jo, pak, tak no. Pak jo. Jo, takže jsi byl na penzionu.
To byl na Slovensku taky 14 dní v kuse. Na žních. No jo, to jsou ty pamětníci. Vy tam jezdí do dneska. No to byl, no, kombajnem pod vlastní ose. Já to už si vlastně vyprávěl, jak jste jeli vlastně normálně potom. 36 hodin tam. Bez zastávky. Nebo samozřejmě zastávka někde by to... Ale to jste musel dotankovávat, ne minimálně, když to musel sežrat tu nádrž. Jo, jo. Jest, spáč. Tak zase, když to jelo bez toho, tak to není zase tak, jako, že by to tolik nežeralo. No, ale to má jako... velkou nádrž, ten kombajn. No, má, no. Tam, když to jede jenom na motor, na pojezd, tak to tolik nežere. Tak nákladňák asi, no. Tak já se s vámi rozloučím, příjemné hraně, ale dobrou noc. Jo, Miro, ahoj. Dobrou, tak, čau. Dobrou. Ono ještě nějaký to čekání v Brně, jo, pak jsme jeli přes dálnici. No to zajímavé. Co vám dělal doprovod u vás? Na policajti. Takže VB. Ne, to tu bylo už, to nebylo za Komančů. Takže myslíš ty favority s tím zeleným pruhem? Ne, to bylo po revoluci, takže no, zelený pruh to mělo, no. A to už byly i Felicie snad. Tak stále. To byly ještě ty staré Felicie. Možná už oktávka nějaká, už si to nepamatuju. Jsme se nevyšli pod most, no. A pak objížďka pro nás vhodná byla kolem přes 50 km. No tak. Let s kombajnama ve 3 hodiny cesty. Tak jsme si zavolali policajty, aby nám poradili co a jak. A víte co, zavolali ještě jedno auto a všech 6 kombajnů na dálnici. A 3 sjezdy jsme minuli. No. To vás měli protáhnout až na hranice rovnou? No to ne, nás tam jenom na tu pak tu starou bratislavskou. Tak tam je. Takže tam jsme, tam nás, na to nás navedli a... No a pak jste si je musel zavolat, jste jeli zpátky, nehádám. To jsme zase jeli někam jinam, takže jsme před Brno najeli. Aha. Takže jsme si tahle jeli jakoby z vrchu a pak jsme jeli dolů na jich. Jo, Kirby, jsem pomalej. Nic mi to nejede. Teď je to jede. Tahle no. Mám takovou blbou otázku. Kde máme tu nápěd dílňu? Když jsem ještě teď na této dělně byl? Na prdeně tahle. Tam vedle ty betonárky, jak je ten traktůrek tam na tom place. Aha, to je dělně, hej? Mhm. Já i tak, OK, dík. No, viděl jsem tu ikonku, ale jsem si říkal, že to je jakože obchod, tak... Ne, tam můžeš prodávat nebo opravovat. A opravovat, je, jasné. Tak on to je obchod, že jo, ale my jak no. Jiný místo s dílou nemáme, takže... Dobře, to asi jdem asi o radně, pomoct Kocikovi, lebo... Tam jsem už dozbíral. A je to luše pozbírané, jo? Jo, ten jsem já udělal minule. Tak jo. Takhle jsou tady dvě pole ke hnojení, ale vzhledem k tomu, že ten samochod mám stejně já, tak... Tak ho máš, no. Tak ho maj. Tak já jsem teďko teda udělal ten jetel a jedno z těch polí, tam jsem teda povápnil, takže tyhle ty dvě pole teda zase pohnojem a jsou připravený. Zbytek vápna se musí teda nechat vyrobit.
Ty na krbi budeš plný, víš teď. Mám půlku. Víš co? Tak, je přede mě. Já koukám, že tady ty dvě malý políčka, co tam máme, tak ty taky bývali chtěli vápno, ale to už teďko asi pozdě, že? Mhm, teď už ano. Ono to má teda úzký kola, ale ps. To radši mě zbylo nějakých 300, tak to já tady udělám jeden takový někde řádek jenom, abych to vyprázdnil a průhnojit teda. To dneska bylo venku hnusně, ty hodně. A u nás. To je hnusný denní den. No, do včera docela to šlo, svítilo i sluníčko. Velkama. Chvilkama teda. U nás dneska hmla. No tu ráno o 6 bylo minus 4. Potom tam. Zima už. A taky koukám, že ty topolitra nejsou extra jako nějak pohnojený. No, nejsou, ono to nešlo nějak pohnojit. Jinak co u nás nebyla, to u nás byla mlha. Nevím, jak u vás a... No, u nás byla mlha zase bez mezu. No, tu tady jsou mla a mraz. Jak se hnutně škrbali ráno okna? No, mlha. Ty boj. No, mlha je normálně něco, mlha. Ta mlha. Já si dám srandu. Však jasná pohoda. Hlavně pohoda, přesně. Já jsem pozal do mapy a tam jsem skočil naspäť do traktora a pozal, že čo za breza tu nám vyrastla pri traktorom a to potom som si uvedomil, že to je vlastne tento komín toho traktora taký už opúkaný, že biela farba, ale opúkaná, tak to vyzerá jak breza, keby bola kôrak brezy. Potom čo za breza mi tu vyrastla, som stál s traktorom na mieste. Že tu som trošičku dlho stál asi na mieste. Ty to tak rozpálil, že z toho slezla až... A farba, no? A barba. Nebo ten smalt. Nebo... No však idem závratnou rychlosti až 24 km za hodinu, tak... Vieš ako. Daj pozor, že to nezaváriš. Však. Ide na maximálku, no. Ale tady zůstal taky Kirby ten strom minul, jak to tady seknul toho jetele. Jo, tam jsou dva. Dík. Jo. Mládí vpřed. Jak tady zůstaly ty koleje v tom krásně, ne? Teď se krásně to tady vyniklo. Víš, jak to bylo povápněný, tak to bylo celý bílý. A jak jsem teďko pohnojil, tak tady zůstaly ty bílý koleje, vidět od toho vápna tam, kde to nevzalo to hnojivo, protože někdo předtím jel do toho pole, že? Mhm. Jste někdo zkracoval cestu od BGAčka hezky. Bez komentáře. To jsi nebyl ty, ne? Ne. Už jsi poučen. Právě proto já radši. Vždycky. Kdyby náhodou. Jednou jsem to udělal a pak se to táhlo se mnou celou mapu. Vlastně až i po té rekonstrukci, ve ti to přesně někdo připomněl. No kdo asi ty? Já přes osmička. Jo, přes osmičku. Víš, a už na nový mapě se to s tebou táhne. Před osmičkou. Mrá, a už mlčím. Nemlč, proč by si mám mlčet? Podle mě teďko hopi, kdyby šel třeba sázet sportku a někdo by mu poradil, osmičku tam je. Ne, osmičku ne, to tam psát nebudu. Ale je osmičku.
A Jus by viděl Josmičku, ne? Ale ta tráva tady okolo toho těch polí už je taky zralá, není? Ne, krávy ještě nesu. Jeno, mohla bys se... Ne, krávy, tráva, ty. Já si počal kráva. Jo, tam je to jedna jáma je otevřená furt. Já bych se taky mohl podívat tam, jestli už není potřeba se naplnit, tam to si ráží. Nebo kdo nemáte co dělat, je tam zaparkovaný to Volvo u toho. Hmm. Ale jestli chcete sít trávu, klidně. Já. Teď jsem málem spolku monitor, jak se mi otevřela huba. Ale přemýšlím, kdyby nemám nechat spíš... Zaujímavé. Nemám nechat to pole spíš bílý, aby bylo vidět, že je hotový. Aby někdo do příště třeba vápnit, nezačal to pole vápnit znova, že jo? Protože si řekne tam ty čtyři pole, že jo? Hmm. No tak... Že by se to pohnulo pak až najednou, víš? Správně by se mal pozrieť do OBS, ale otázka je, no to je pravda, že či tak to nebude taký iniciativný, že nepozrieť do OBS. Ale hoši, nechci vám kazit certu, jo, ale ten čirok potřebuje orbu. Potřebujeme. Takže potřeba minimálně to půlku toho pole zvorat a skultivovat. Ale vzhledem... Jo. Co širon. Tam koukám ty brusinky s tou trávou, ty by potřebovali herbicid. Nevím, jestli máme něco na herbicid už vůbec. Nemám herbicid. Máme, počkej, kam zmizeli? Kam jsme odvezli ty boxy? My jsme je prodali? Ne, ty už se sdělali. Jo. A na herbicid potřebujeme vlastně hnojivo. A co ještě? Cože? Co vyrábíme herbicid v té rodině? Počkej, já se podívám. Musím zahrát, co z tebe vypadne, ty vole. Já říkat nebudu. Neříkej. Říkej mi, že tam je to uhlí. Ty vole, dřevěný uhlí. No, a mídlo? Cože? No. Mídlo a... ocet? Děláš si srandu? Kde vezmeme mídlo a ocet? To jako budeme mít plevel dokonce? No, musíme ho vyrábět, no. Proto se smál. Do zády se mi směr do očí. To je tak, jako když mi nechce říct. To je kolega. Co budeme mít za zvířata. Tady trlik. Stejně to neohodneš. Kombajny dej tam, kam patří. A kam patří? Do velký. A potřebuji to opravit? Ne, no, a tady nepotřebuji opravit, ten je dobrý. Do velký vedle teda, jo. Kolik hocikuje, ty jsi rychlejší? Já mám ten velký, tento. No, ale já jsem taky, no. Nechcem to povedať, čo, ale... Taký smedný. Rád si priťažujem prácu. Máš rád komplikácie, Kasloj? Je na to taký odborný pojem, ale nechcel som to takto do videa. Aha, prepáč, že som ťa prezradil. Nie, ako v pohode. Ja som taký masochista, vieš, že mám rád ťažšiu robotu. Nie by som si uľahčoval, ale si stiažujem. Na to kosení červený traktor, že jo, ten je silnejší. No, ale a ten podrejvák mi neutáhne teda ten červený, veď? Ale utáhne. No to hne. Poznám, to mám také ale v robotě. Nic. Já si tady vyvezu ten, já si odvezu tu vlečku tady s tím čirokem a zbyde mi tam hezky ten modrej. Ale to si nevybavoval z PVčka, že by po čiroku byla nutná vorba. To je nový ideální pole tady, ne? Nebo ona tady byla ta jednička vlastně. A že by jenom půlka chtěla vodbu? To je divný. Jo, to je nějaký pluh zatím do prdela fix. Tyve, i když možná vlastně, jo, čověče.
Teď si tak jako vybavuju, že vlastně jsem minule taky jsem vlastně po Čiroku musel vorat, ale já jsem si myslel, že to je normálně klasická pravidelná orba a ono to bylo kvůli tomu, že to byl Čirok. No tak to nic, tak to od teďka na PVčku budu dělat naftu jenom z toho, jenom ze siláže. To na celý Čirok prdím. Jen ti odej, nebuď baba. No máme to zorané, respektive koci to zral, já jsem napíšel zlý smotanu z toho. Co je v té bedni? To světlo. Měl by tam být light kit, ale není a je to jakoby neoznačený, takže netuším. Proč? Jestli to je... Aha, takže jsem přivez špatnou bednu? Ne. Takže máme jít tam už orat tu jednotku teda, jako po tomto, na tom... Pod Čiroku. Jo. Pod Čirokým. Pod Čirokým, no. A jestli teda vyjdete dva orat, tak já bych možná teda šel s Kirbym sekat teda. Teda s Kirbym, s Opim. Nepojeme orat, ne? Tu vlečku, tu jsme parkovali kde? Tady vedle tý zelený? Jo, za ní. Jo. Ale to jsou teď na věku úplně. Ale mě to nejde odpojit, potvora. Zkouším kabely. Nejdřív, no tady u toho traktoru ta vlečka. No tam nejsou kabely. Už? Tak pojď se mnou. Co kdo já? Já. Co kdo já? Tam tu lezeš, tady trlíku. No veze tu druhou bednu, či? No, jenom. Či? Vypadá úplně stejně. Nevypadá, se pořádně podív. Jo, ty jsi koupil jinou, aha, už to vidím, no tady jsou světla, no a tam ty se dalo pryč, jo? Jo, tam je schovaná. Taky hodíme do vody, jestli nefunguje. A je tam. Ty brdě, kam až to je? Montovat světla? Já tam nevidím, jo, dobře. A ty to rozžneš? Nevypálí mi to oči. Bo to se rozsvítí až večer? Automaticky. Třeba zvarat kuklu. Ne, musíš koupit ještě tohle, já to přejdu hned. Ježiš, tady se furt něco musí kupovat, tady se hrozně utrácej peníze. Tak? Baterky potřebuješ, oni vydrží docela dlouho. Ale já... Chcípni. Já tady teda chvíli zůstanu naplnit tu silášku. Jestli jdeš vorat, tak si klidně vem kaso ten modrý traktor. Ten je silná no. Vorání. Já až půjdu sekat, tak mi stačí červený. A už to má na poli, to ten červený, to je jedno. No nic, a už jsme se na 40 minutách, koukám, tak se pro dnešek rozloučíme s fanouškama. Videjko bude vycházet samozřejmě neděli, že jo, jste ho viděli teďko, až po streamu, tak... Tak počkej, máme... to přivezu, to tam hned. Jo, ty přivezeš ještě baterky. No, tak jo, tak až to tady rozsvítíme. Takže ty luky podél pole vlastně de facto můžu všechno posekat. No, celý ty naše pozemky, co jsou už zatravněny. To vidím.
A počkáme na pátek, jo, na Ferka, až si vykácí tu cestu k té vodě. Sorry. Tu jsi tady? To jsi nebyl letecky, ne? Jo. No, vidíte jo? Vidíte hned vedle. To se jde rychle, ty vajo. Ale nemůžu baterky bude taky vyrábět. Vypadá jak autobaterka normálně. A ono to nechce, veď. Máš špatnou voltáž asi. Jo, už to vidím, ono to ubejvá, to tady jako jméno podle toho postavíš a proč si to bude brát, jo? Jo, a teď kam se to dávalo, já už si nepamatuju. Vahra vorat jenom ten čirok, jo? Takže tohle pole. Tam někdo projel zas. A nic. A nic. Tam projel po té pšenici někdo. Ural? Čak, ta pšenice je posekaná. To jsme sekali minule. No to jo, a to se taky má zvorat? Ne, to se jenom bude kultivovat. Takže až se zvorá ta jednička, tak se stejně bude kultivovat, že jo, tak se to zkultivuje oboje. A tu ještě asi spojíme potom kirby, ne? Tam dáme jednu plodinu. A já bych viděl, že to patří prostě úplně na ten podstavec, nejde to odevřít nahoře to víko? Protože na co by ten podstavec tady byl, to byl součástí té lampy, že jo, teda toho. Aha. Aho tam. Vůbec nevím, jak to odevřel, teda, protože mi tam nic neukazovalo, ale dobře. To bylo asi přes tlačítko nějaký, ne? Já musíš nahoru a pak se to otevře. Tak, zavřeno a teď co? A teď to večer bude svítit, jo, automaticky. Jo, a teď to bude večer svítit. No, vidíte. A se pak bude spotřebovávat pomalu. A máme tady světlo. A nemůžeme ji vypnout, aby nesvítila každý večer, aby se zapínala fakt jenom, když bude potřeba? Vyndat baterku. Tak to ne, to necháme radši vybít. Kolik stála ta baterka? Bez komentáře. Strhnu ti to z platu, nevadí. 200. No tak to je dobrý. Ale ono to bude brát hrozně pomalu. Keře asi tady taky. No, takže lampu máme, viděli jste. Provozněnou, takže vám děkujeme za sklínutí a mějte se báječně u dalšího videa.